opět v moři a s paní Danielou. Teď vám chci povědět něco o mořské flotě. My s maminkou rádi jíme tady. Čelapy tady moc nejsou dobré, ty jsou nejlepší hercegovně. Ale nejlepší tady jsou, prosím, černé risotto, to je moje oblíbené jídlo. Tak jsou tu ještě štampy, to je chorvatský, my k tomu říká kozice. A my jsme tady s paní Danielou, chtěli vám říct, je to super, když jsme jeli na rybářské lodi, kde jsme tam úplně vytečené měli kroužky ty lidi. Přesně, ty já rád miluji. Mám to je možné a já možná mám rád kokosnici ze saláty. A potom tady tu lodičku. A jestli chcete ty lodičky vidět, tak tady je máte to. A jestli chcete, možná je to tím zajímavé. No tak já jsem se tady bouknul, jak vidíte, ale bohužel to. Kvůli tomu nemůžu dělat, protože když do něho půjdu, tak mě to všechno bude. No, ale tohle je konec našeho videa. Na sklep.